Astra. Ano. Bradley jede. Fandíme ti. Myslíš, že to nahrává i zvuk? Malinko se propadl, ale chytne se do háku. Doufám, že nesnímám stromy, ale že snímám vás aspoň. Ano, doprovodný vůz. Baterka je na 40%. Musím šetřit. Ale on je to ještě daleko, kamaráde. Mám dojezd 24 km. No, alebo kurva, že bych ošetřil, ale já chci nasnímat ty kluky vzadu. Ano, zástupce, jediný snad zástupce, to je Lokomotivy Krnov. Zatím na čtvrtém místě, ale dotahuje nezadržitelně Karmiho. To ještě bude napínavé. Výborně, Pavle. Toto je ta silnější skupina tohoto světoznámého závodu. A my teď počkáme s naším doprovodným vozem. Na tu skupinu druhou. Ano, pozor, a tady přijíždí měřeným úsekem jediný zástupce římskokatolické církve, pan farář Střemešné, my vás vítáme tady na měřené. Ano, bude to na Facebooku. No a co je, Radečku, co je? Ano, zástupce Uvalná, jediný na kole. Náš známý zpěvák Gogo, vítáme tě. A tady je Honzík Zmudič, bývalý reprezentant Československé socialistické republiky. To je náš mladý výkvět, to jsme na něj pyšní, jedeš dobře, jsi jenom kousek za nima. Výborně. Je pozor, zástupce a zároveň sponzor, jeden z největších sponzorů České republiky, klubu Cyklistika pro všechno. Odvahy a vůle se to dá ještě docvaknout. Jedeš měřený úsek? Jo, Žižko, ten nazdar, no to víš, že jo, tak co je s tebou? Zvedni tu prdel! Žízeň, nespochybnitelné kvality tohoto jezdce, ještě má, jeho čas teprve přijde. Těžký kopec, těžký kopec. Vladíku, já budu muset točit, protože už mám vybitou baterku, jo. Tak vzhledem k vybité baterce vás opouštím. Měj se, ahoj. Hlavně ať vás nechytne déšť.